Lesnická a dřevařská fakulta. CNC stroje. Chytré technologie v dřevařských oborech. CNC technologie neboli počítačem řízené stroje zažívají v dřevařských oborech dynamický vzestup. Náš stroj je plně automatický a dokáže pracovat až v 5 osách, což ve velké míře usnadňuje výrobu jak klasického nábytku, tak i těch nejsložitějších tvarů. Výhodou těchto strojů je fakt, že výrobu lze předem bezpečně simulovat a tím eliminovat chyby, které by ve skutečnosti mohly mít fatální důsledky. Studentům dřevařských oborů tak stroj umožňuje realizovat jejich designerské projekty, které mohou lépe dotáhnout až do fáze hotového výrobku.